No. Nevím, co dřív hrát. Sniper Elite, Nioh, Tomb Raider, For Honor. To je dilema. To jsou starosti. Zdar jak svinia, páňa Rámové, máme opět další ráno. Dneska už myslím, že... Kurva, vždycky... Znáte to, když se probudíte, nebo když je ráno a absolutně nevíte, co je za den? Ono jde o to, že jak chodím do práce úplně každý den, i víkendy, tak kolikrát, když nemám nějaký podle něčeho se jako pořizovat, zařizovat, absolutně nevím, co je za den, kurva. Myslím, že je čtvrtek, ale nejsem si jistý, ale asi jo, myslím, že je čtvrtek. A to je úplně jedno. Máme tedy čtvrtek na 80%, možná je neděle, nevím, ale vezl jsem děcka do školy, takže snad kurva není víkend. Ale dneska bych měl být v práci celý den, což je teda pěkně na píču, ale snad tam přijdou na 2-3 hodinky brigádníci, alespoň si budu moct odskočit domů. Ale dnes, páňa Rámové, mi přijde noťas, přijde mi notebook, takže musím prodat ledvinu, už třetí, svou třetí ledvinu, a budu nějak zařizovat věci s noťasem, no, celkem překvápko. Uvidím, jak to pošlapé. Vybral jsem takovej trošku lepší, nechtěl jsem žádný herní a podobně, protože stejně hraju akorát na PlayStationu. Ale takovej trošku slušnější noťas, aby prostě všechno šlapalo. SSDčko hard disk, protože já ten noťas, jak jsem říkal, budu používat vesměs pouze na to, že budu házet videa z mobilu do toho noťasu a z noťasu uploadovat na YouTube, tak aby všechno šlapalo, jak má. Ale hele, já teďka přijdu dom, mám půl hodinky, tak se najím v klidečku a podobně. A do fitka mi má právě přijít, takže pak vám ho ukážu, mrkneme na parametry a můžete na YouTubeku, vole, pod video říkat, co jsem si to koupil za sračku a tak dál, však to znáte. Každý si vždycky strašně rád rejpne a řekne, ježiš, to je pičovina, ježiš, to je to, ježiš, to je tamto, a já jdu radši řídit, ať se nezabiju. A ještě jsem si rozpomněl na jednu věc. Jak vlastně mi dneska přijde ten noťas, tak prodávám ten počítač. Nabízel jsem to na Facebooku, včera jsem se o tom zmínil, když jsem streamoval. A nejlepší komenty jsou na YouTube, ne pod tím videem toho streamu, kde jsem ten počítač nabízel. To jsou úplně takový ti nejvíc závistiví a komentáře jako nejvíc závistivých a takových těch zlomyslných hejtrů, ne? Já jsem na streamu říkal, že ten počítač, co má, takže tam odchází grafika, ale že prostě to má, že to prodám i s monitorem 24 palců a že jenom ta samotná bedna je od Gigabyte, je z Duralu prosklená, že jenom ta stála 4,5 tisíce. A nejlepší komentáře tam borců. No jak můžeš říct, že bys to prodal jako za nějakých 8 nebo kolik, nebo 10 tisíc, když to má takovou a takovou hodnotu. No jakože ti to není blbý, to je jak kdyby si s Felicí koupil před 10 lety za 120 tisíc a teď už chtěl prodat za 60 nebo něco. Jo, nějaká taková pičovina, já říkám. A jiný borec mu potom napsal, no jako jasný, to má maximálně hodnotu tak 3000, úplně celý, to má maximálně hodnotu tak 3000, nějací dva pičuskové. A já jsem říkal, ty vole hoši, jenom ta bedna, se tam odepsal, jenom ta bedna Gigabyte, ta bedna mě stála 4,5 tisíce. A pod to hned komentář. Však takovýhle bedny už se dneska prodávají nějaký jako za 1900 nějaký takový bedny. Jo, to je ta logika, takže vole, originál prostě Gigabyte značka, luxusní značka, že jo, prostě, to už je nezajímá, jo. To je úplně to samý srovnání, když říkal s tou Felicí, jak kdybych řekl, ty vole, chcou originální boty Adidas běžecký, vole, za 5000, anebo nějaký od Tiamaru boty, vole, Adihash pičok, co jsou, vole, z bambusu, z kokosu a vole, z koňského, vole, semene, vole, s kříženým pičo s jednorožcem. A řekl, no však to je přece podobný, vole, to je, jo, prostě mentalita, logika některých těch hejtrů. Úplně miluju, jak oni právě vidí, jo, víš, že bych ten počítač mohl prodat třeba za 8 tisíc nebo za 10 třeba, jo, a úplně někteří, no to další peníze by měl Carlos, no to nejde, to vůbec, tom tam musím napsat, že mu to není blbý, jo, prostě čuráci, ty vole. A to jsou úplně nejlepší hejtři, to jsou takový ty závistivci, jakože on bude mít zase nějaký peníze, on si zase něco koupí, no tak to ne. Tomu dám sežrat, jo, prostě. Český národ, vole, všetci si musíme všechno přát, že jo, každý si všechno přeje, vole. No, máme 8 hodin, já se nějak najím, dám si
vajíčka se zeleninkou a půjdu se nachystat dneska do práce, no po šéfa, už se těším na ten noťas, budu ho pomalu zařizovat, ale to všechno uvidíte, jak ho rozbaluju, nebudu jako točit unboxing, jenom vám to ukážu ve fitku a kurva fix. Tak, máme 9:30, já tady teďka píšu, nebo už mám poměrně hodně rozepsáno, trénink a jídelníček pro Marka Tesaře, máme spolu nevyřízené účty, máme spolu 3měsíční, nebo pošefovali jsme 3měsíční spolupráci, kdy klučina se snaží tak nějak zhodit, samozřejmě klasika, chce zhodit tu přibrat svalstvo, že jo, ideálně zaráz, naráz, což jako chce každej, ale má brutální progres, Marek, počkat, to říkám to správně, jo, Marek Tesař, má brutální progres, zhodil tyhle za poměrně krátkou dobu strašně moc kilo. Mám tady jako fotky, které samozřejmě vám nemůžu ukázat, to je osobní, ale fakt jako má kurva dobrý progres. A teď se sekl už nějakou dobu, nemůže se pohnout dál, tak mu tam musíme něco vymyslet, aby opět se někam posunul. Takže to teďka píšu, dopisuju, nebo a i když to asi stihnu teďka, počítám ještě tak 15-20 minut maximálně. Potom se nachystám, půjdu cvičit dneska ramena s bicákem, což je pohoda, což jsou dvě malé partie, to nějak zvládnu. Zítra záda, to bude horší, ale zítra to je daleko. Takže zatím pohodička ráno, jsou tady akorát dva lidi, dvě baby, takže mám zatím klídeček, no uvidíme, jestli dojde ten noťas, kurva, ho chcou, potřebuju ten noťas, vole. A to je pro zatím vše, kurva fix, uvidíme, co bude dále. A nechce se mi, vole, už to mám jako rozepsaný, ten trénink a jídelníček, mám takový ten nástřel, teď to všechno počítat a podobně, to je vždycky ta největší otrava, no, ale tak, jsem za to placený, že jo, takže jdeme na to. Tak, páně Ramové, zrovna jsem došel domů, je nějakých 13 hodin 10 minut, tady je počítač v piči. Už mi došel noťas, ještě jsem ho teda nevyzvedl, protože nemám peníze, stále jsem neprodal ledvinu, ale co je prdel, tak já teďka se snažím nějak naformátovat harddisky, všechny tři. A prostě nějak se mi to nedaří, já totiž až tak moc tím neumím. Potřebuju to pošéfovat, abych ten počítač byl prostě úplně už holej, prázdnej, dal ho někam bokem, dokud se neprodá, aby mi tady nezavazel, ale pičo, to hází nějaký fatal fucking švajne, rajne, lajne, kokajne, erory, ty vole, vůbec nevím co s tím. Ale to si snad nějak poradím, no, tam jde o to, že mám tři harddisky, vím, že ty dva harddisky jdou v pohodě, ale nevím, jak naformatovat ten harddisk, kde jsou Windowsy, že, jestli na to stáhnout nějaký program, že to chci úplně vyčistit, aby mě tam prostě nezůstaly žádný hesla a pičoviny, buchví komu to prodám, pak mě, vole, nahekuje a kurva jedno s druhým, vole, víte co, nějak to musím pošéfovat, kurva. A nevím jak. No a pak si zajdu pro noťas a budem ho, vole, konečně zprovozňovávat a, vole, YouTubeko, stahování, pičoviny, však to za chviličku uvidíte. Tak, nakonec se mi to povedlo, už je to pryč, ne kecám, není to pryč, je to tady. Každopádně, až tak jsem to naformátoval. No a dějte se, lidi, tady tuhle mrtku prodávám, tuhle bednu plus monitor, samozřejmě i kompletně celý vnitřek, ty dva tři harddisky, procesor 4 jádrové 32 GHz, blablabla, ale dívejte se, rozumíte, jenom tady ta bedna, ten Gigabyte, ona je duralová, tady to svítí ty pičoviny, podobně jak říkám, tady je to takhle prosklený, jenom tahle bedna stála v té době 4,5 tisíce, teďka jestli stojí nějak 2,5, 3 tisíce, nevím, ten monitor taky, se můžete podívat, ten je prostě přijatelný, tohle, ten je úplně v pohodě, jo, 24 palců, 2 milisekundy odezva, já to teďka hodím někde pod schody a počkám, než to někdo koupí. A i s klávesnicou a s myší a víte co, hele, prostě za 5 litrů, vole, se toho zbavím. Jo, což prostě 5 litrů má hodnotu jenom ten monitor a samotná bedna, ne, to co je vevnitř, ty vole, jo, tak když to prodám do 5 litrů, za 5 litrů, vole, tak budu spokojený, no, tak uvidíme. Třeba lidi, ještě než vyjde tohle video, už to bude prodané, ale třeba ne, takže kdo by měl zájem, ty vole, jak říkám, tak se ozvěte a je to vaše, kurva, fix. Takže já to teďka půjdu někam uklidit, ať mi to tady nezavazí a hurá, prnoťas, plus ještě nějaký pičoviny, k tomu noťasu musím koupit. Novou klávesnicu nějakou chci, novou myš, ne, tady ty starší čupky a Robertek možná koupím, ne, kecám, co to kecám, venušený kuličky, to bylo lepší. No, jdeme zase něco dělat. Tak, jsem už konečně doma a noťas tady mám. Počas starý uklízený, to je dobře uklízený, to vám musím ukázat. Jsem přemýšlel, kam ho uklidit, když barák je v krávale, říkám, tady nikde nezavazel v kuchyni, tu i Petulina nadávala a tak jsem ho schoval tady na chodbu. Tadá, tady počítač, monitor, pičoviny, nikdo ani nebude vědět, že tady něco je, no, pohodička, snad se teda co nejdřív prodá, ty vole, zrovně celkem už to tady sere a
Jel jsem si do Elektra, pod fitko, co mám Elektro, a mám už noťas. K noťasu samozřejmě myš, protože dělat to tam na té pičovině, to je neakceptovatelné. Klávesnice na noťasu není ideální, ale je to přijatelný. No a noťas, páni a dámové, noťas, kecám je lehoučkej. Noťas máme tady Lenovo, no a pokud se podíváme na parametry, nebo pokud chcete vidět parametry, tak zde napsaný, nevím jak to vidíte, ukaž to na toho hajzla, aby měli rejpalové na co koukat. A takhle nějak to vypadá, nevím jak to vidíte nebo nevidíte. A to se jde pes, já teďka ho otevřu s provozním rozchodím a neuvíte, co já to vlastně budu moc natočit. Ale to uvidíte v dalším videu, v dalším denním vlogu, jak ho otevřu, podíváme se, třeba je rozbitej, poškrábanej, protože víte, čeho jsem si všiml? Že tady tohle je kurva jakýsi, vidíte, jak kdyby to už někdo otvíral, dívejte se, vole. Jak kdyby to už někdo, vole, nějak otvíral, kurva, aby tam nebyl, vole, třeba pičo Atari, nebo nevím co. A to tedy uvidíme až v následujícím vlogu. Takže se mějte a zítra, opět zítra, na viděnou. Čau.